Já jsem si opravdu hledala jenom ty zaměstnání, kde bych mohla jezdit na koni a nezajímalo mě, co to jako je. Přišli týpci s flexama a museli rozřezat tu vjezdovou bránu do té olympijské věznice, aby jsme mi tam teda projeli. Řekneš prosím tě, že tupý hrany jsou nejlepší? Ne, tupý hrany jsou nejlepší. Dík moc, kámo. Dík vás, moc si toho cením. No, měl jsem konečník, no. Kouknu a vidím. Právě jsem vyšel z klubu, pápl jsem 4 koule, zavolal tvojí holce, nechal lízat si koule. Now is the time for me to rise to my fame. Co takovýhle jako styl? Ježišmarja, sorry. A možná vyrazíme někam za písničkou. Yes, this is perfect. Je tam o tom celkem vibe, prostě. Ale zbuďte. Ne, jsou úplně idioti. No. Netrapme se tím, zapomeneme na to, co? Je, yeah, hele, Matěj Švancer. Čau. Čus. Já dneska jsem chtěl jít nakupovat. Lukáš Ověský. Ahoj. Velký fotograf. Řidič. Mentální kouč. Podívejte se, jak tam sedí na bydýlku. Moje žití z popelnic v Norsku je lepší než pivo, že jo. 2 roky prošly. Oni nic zjistili tam náboje, najednou ze mě udělali teroristu. Takže mě na místě zatkli. Tak já odcházím tady, to nemám zapotřebí. Celý ty zítky polil olejem. Praskne ten to sklo. Podcast končí, protože si že mám polil poznámky. Ty jsi nepustil tupý hrany? Ne, ne, ne. Aha, to je škoda. Zároveň velmi kulturně obohacující.